Cozy. A co to za? Bylo to 88, bylo to tady kousek. 88 byl normální ten, ne? Ale radím mladík normálně má co dělat s 88 a s prvním skejtem tady, jak byl v hale, ne? Ne, jak byl v hale. A radím tam hrál. S 88! Jak máš mistr, tak a pak máš tam. Vy jste se premenovali na modrý efekt? O to oni, Reunion. No, problém, to se premenovali. Oni jo, my ne. Jsem ještě nebyl na světě, když byl tenhle problém. Ta jo. Nebyl. Ne, byl jsem na světě, ale už byl problém, no. Jaký? A teraz měli. Ne, 88.